Takže ještě mě napadlo, že bych mohl teda ukázat, jakoby, že už jsem jakoby měsíc a půl na potravinové pomoci. Takže mě napadlo, že bych mohl vlastně jakoby ukázat teda, jakoby, jak to u mě doma vypadá. Jo. Takže teďka tady mám nedojedený chleba, mám tady citron, ten jsem si vyžebral. Mám tady nedojedený chleba a hlavně mám tady takovouhle nálož prostě ovoce a zeleniny. Jo, snad tam něco uvidíte, možná, že v tom někdo něco zahlídne. A co chci říct, prostě postupně jsem si to takhle nanosil domů, každý den si můžeme vzít třeba tři rajčátka, takže postupně jsem si to nanosil domů a ještě jsem si domů postupně nanosil prostě takhle, mám prostě moment, takhle mám prostě v mrazáku teďka rohlíky, jo, snad to bylo vidět. Takže k tomu tady mám nějaký kulínka, rejži, jo, polívku, jo, dostal jsem nějakou konzervu, prostě, takže potravinová pomoc jako funguje, jo. A vzhledem k tomu, že jsem člověk, který prostě dostal nějakých 3860 a dal jsem 2600 prostě za garáž, jo, s tím, že tam je ještě 500 bude nedoplatek na elektřině, jo, za tenhle měsíc. Takže prostě zbyl mi litr, 600 jsem dal, nebo já nevím, 1100 mi vracela na poště, jo, tak 600 jsem dal za léky, jo, tady prostě za mnou jsou, tamhle mám léky, jo, takže to chci říct, jo. Já bych prostě nepřežil, jo? Jakoby prostě, když vám zbyde 500 korun, tak s tím nepřežijete, jo? Prostě s 500 nejde prostě žít, jo? To je nereálný prostě. Za 500 nenakoupíte prostě jako jídlo na celý měsíc, ani ty, to prostě nereálný. Takže co chci říct? Potravinová pomoc je prostě, funguje to, jo? Funguje to a já jsem za ty lidi tam šťastný, proto jsem jim nabídl, že jim tam cokoliv opravím, cokoliv budou chtít, prostě tak pro ně udělám. Protože prostě jsem vděčný člověk.